Čauko, čauko, vítam vás pri ďalšom videjku na kanále Borkoslavko reakcie. Je to úplne prvé videjko na tomto YouTube kanále, takže nemám šajnu, prečo som povedal pri ďalšom. Asi to je sila zvyku, keďže to je už môj druhý kanál, ktorý som založila. Toto bude asi prvé video, ktoré na ňo vyjde. Keby ste chceli pozerať skôr taký content, herný content, tak určite odporúčam navštíviť môj hlavný kanál Borkoslavko, kde sa venujem hlavne teda hernému kontentu. A na tomto kanále by som sa chcel venovať všeobecne reakciám na videá od známych youtuberov. A aby som prešiel rovno na to, tak tentokrát tu máme, chcem vo svojom prvom videu reagovať na známeho českého youtubera, ktorý má vyše 560 000 odberateľov, myslím, nie som si presne istý. Pokec, ktorý si kúpil dom v 19 rokoch za 13 miliónov korún, čo keby ste chceli vedieť, koľko je 13 miliónov korún v eurách, tak vám to hodím sem. A myslím si, že teraz môžeme prejsť na postupné hodnotenie, takže ideme si pozrieť videjko, ktoré vydal pred pár dňami. Takže ako sme si mohli všimnúť, tak začiatok videjka je tuto hneď zobrazenie na kľúčku, čo je také pravidelné pri house tour alebo setupe. Vítejte u mě doma v novém domě za 13 milionů korun, který jsem si pořídil v 19 letech. To jenom na bydlení, to zároveň i content house, ve kterém budeme moct točit úplně ty nejlepší a největší projekty v Česku. No a to uvidíte sami, protože teďka se dostáváme rovnou do první místnosti, která je fakt obrovská. A tohle už je hala, která má 150 metrů. No a toto má dosť dobré, budem sa pokúšať to až tak moc často nestopovať, lebo asi vás zaujíma skorej jeho dom ako môj názor k tomu. To som chcel ešte povedať, že je to čisto môj názor, nechcem vôbec nikoho tým akože uraziť, budem sa snažiť aj tak, že nehovoriť, takže proste kriticky. A čo chcem sa vyjadriť k tomu, že že má takéto veľkú miestnosť, ktorá má 150 m štvorcových, čo je fakt, že obrovská miestnosť v dome, tak to je fakt, že dobré a hlavne na natáčanie, keďže to youtuber, tak tam bude mať dostatok miesta, čo si budeme môcť o chvíľku pozrieť, že tam proste aj bude aj bicyklovať, ale nechcem spoilerovať, takže poďme ďalej. Čtverečních, takže je to jako docela velký. No ale jak můžete vidět, tak zatím tady jsou jenom krabice a prostě spoustu nějakého bordelu, protože se tady teďka zatím stěhujeme, jo, takže zatím se tady nic netočí. No ale je tady v plánu. Ako si môžete všimnúť, tak tuto na ľavej strane obrazovky má zablurované okno, tak je to asi z toho dôvodu, že nechce, aby mu tam proste chodili fanúšikovia vykrikovať pod okna, čo určite, ak náhodou niekto zistí, že kto kde býva, tak určite to prosím vás nerobte, lebo určite to je nepríjemné viacerým ľuďom, keď tam na nich vykrikuje proste veľa ľudí, že poď von, poď sa s nami vyfotiť, takže takto. Točit obrovský projekty, obrovský videa, jako až se to tady celý vybaví, tak to bude fakt insane. Jako zatím tady mám úplně nejvíc random věci, doslova tady mám i zaparkovaný pro své kolo. Tahle hala je ale tak velká, že doslova tady můžu prostě jezdit po domě na kole, jako je to fakt top. Let's go! Takže když bude někdy prošet venku, budu se chtět projet, tak se tady můžu jezdit po baráku na kole, takže to je celkem jako cool za mě. No ale jo, já už to tady asi zaparkuju, můžeme si podívat dál. Tohle všechno bylo dřív v mém pokoji, ale já jsem fakt už kámo neměl místa, to byl tak nacpaný. Je fakt šílený, že já jsem se z dětského pokojíčku přestěhoval rovnou do prostě obrovského rodinného baráku. To ještě uvidíte sami. No a tady tohle už tam fakt mělo své místo. Hele, děkuju ještě jednou, že můžeme naposlat všechny ty fizzy drinky, protože teďka se mi hodily ty krabice na stěhování. Takže top. No. A hlavně děkuju vám fanouškům, protože kámo bez vás by tohle fakt nebylo. Je to fakt neuvěřitelné. To, co teďka ještě uvidíte. Kámo, to jsou ještě šílenější věci. Teďka jsme začali, tohle je hala. No hele, pojďme se tam podívat rovnou do další místnosti. Tady je prostě taková klasická chodba. No ale tady jsou sklady. Zatím tady skladovně není. Kluci se tady akorát dávali tak mať sklad v dome, akože celkom flex, no nehovorím nič. Protože potřebují trošku energie na to, aby to tady všechno poskládali. Takže tady se budou skládat věci z natáčení, které se nám třeba ještě budou hodit, takže na to se hrozně těším. Tady dokonce sklad navazuje takhle na koupelnu. Kamo, kde tady dal ten barel? Kdo z vás dal, kámo, barel do sprchy? Kamo, já jsem potřeboval místo prostě, sorry. To už nemusíme dávat do sprchy. Barel v sprche, tak také kreatívne nápady môže vymyslieť naozaj iba Pokec. Proste on má veľmi kreatívne a kvalitné videá, sledujem ho už dlhú dobu. V mém baráku starým, kde nebylo místo. Nevadí. Tady je i fan, jo, kdyby se prostě kluci po mém natáčení spotili, protože občas se to stane, když točíme třeba v ložnici, tak se trošku spotí. Tady mají rovnou fan. Ale, Pokec, čo toto sa tu takto? No dobre, poďme ďalej radšej. Aby se vysprchovali.
Jo, takže tady tohle je první sklad, no a tady hnedka vedle je druhý sklad, protože tady tohle vlastně první patro tohle domu je celý takový vlastně pracovní, takže tady v téhle části domu vůbec bydlet nebudu. A Ty vole, druhý sklad v dome, jej danenky, však to neviem, čo by som tam dával, ale však keď to má využiť, tak určite nech to využije, určite má veľa vecí. vlastně tady se budeme pracovat, budu se tady připravovat videa, točit a tak dále, no ale vrchní patro, tam už mám vlastně takový vlastní byt a je taky moc hezký, půjdu se na ně za chvilku podívat. Tady jsou potom další sprchy, ale to není nic zajímavého, takže jdeme rovnou dál. Tady je takováhle ještě menší kuchyňka v tom prvním patře pro zaměstnance, když tady pracovat, a tady mají prostě vždycky kuchyňku. Plánuju jsem ještě koupit nějakou ledničku pro ně, abyste jim prostě mohli dát jídlo na den. No a právě tady už se nachází uklidová místnost, pojďte se mnou podívat. Ale tady si můžeš napustit kyblík na mop, tady prostě jsou už nějaký přípravky, jo, kámo, savo a tak. Já to tady teda neuklízím, takže já se v tom úplně nevyznám. Jsem jenom youtuber, kámo, to bych nedal prostě. No ale pojďte se podívat rovnou nahoru. No a teďka už se dostáváme teda do druhého patra. No a tady tohle patro bude hlavně na bydlení, no ale zároveň jsou tady ještě dvě místnosti, které budou na práci. No a tím je právě studio A, což bude moje studio. Jsou tady teďka nový podlahy, ale můžete se těšit na to, že asi za měsíc vyjde video, kdy tady z téhle úplně prázdné místnosti. Ty vole, pokec má jeho štúdio na nahrávací na to väčšie, jak ja mám v byte obývačku. Udělám naprosto, kámo, vytuněný gaming studio, takže jo, myslím si, že to bude vypadat fakt dobře. No ale jo, my už teďka jdeme přesunout do dalšího studia. Zatím je to teda hodně prázdný tady ty místnosti, takže určitě se mě uvidíte na nějaký akci, tak budu moc rád za všechny fanarty, protože ty úplně nejhezčí si tady hodlám prostě vystavit klidně přes celou zeď, protože hodila by se tady nějaká výzdoba. No ale teďka už se tady přesouváme do studia B. No a tady tohle studio bude hlavně pro produkci, kde tady prostě budou sedět, budu tady makat, kámo, na videích. Tady je doslova už zaplay kompol, protože tady už se maká. Tenhle stoly jsou jako, kámo, gaming. Pojďme se tady rozsvítit. Kámo, čum na to, čum. Kámo, jemu svieti stôl, bracho, tak ten stôl reálne potrebujem, reálne neviem, čo robím so svojím životom. Ten stôl proste fakt potrebujem. Dúfam, že dajte odber, aby som si ho mohol kúpiť a dúfam, že potom mi Pokec napíše, kde ho kúpil. Na to. To jsou, kámo, nejlepší gaming stoly, co jsem kdy viděl, bro. Kámo, cože? To máš normálně pocit, jako by to prostě, kamo, bylo úplně... Někam do neznáma. Kámo, to je portál do Nedru normálně. Bracho, Nether portál z Minecraftu. No to ja sa tomu vyznám, však točím videá z Minecraftu. Teda, to moja aktivita na YouTube není boh vie čo, ale tak snažím sa. To je z Minecraft filmu tady tohle, bro. Kámo, já tam večer budu chodit těžit do toho Minecraftu. Kámo, tyhle si, že to jsou také celkem cool, protože... Kámo, to je takový lehátko teďka z toho, to je taky tak celkem nahoru dobrý. Jako trošku se bojím, že se to převrátí, ale... No a tady nám Whiteshark poslal takový jako dárkový balíček a já jsem se jich ptal, jestli si to chcú... Hej, Whiteshark je dobrá značka na elektroniku aj na takú hernú. Ja mám myšku ich, ak ste videli náhodou setup, jaký mám ja, tak tam som rozbaloval aj tú myšku, ktorú mám. Whiteshark, dosť dobrá myška. Nějakou reklamu nebo něco, protože nám poslali i ty stoly, židle. Oni mi prostě napsali, že no, nemusíte dělat žádnou reklamu, prostě si to nechte. Jako je to cool. No a pokud byste chtěli přímo tady sedět, tak máte možnost, protože právě teďka hledám nějakého nového produkčního do svého týmu, takže pokud chcete, tak dole v popisku máte odkaz, přes který můžete vyplnit formulář a přihlásit se na práci právě tady. Ale budete sedět přímo tady, budete každý den se mnou pracovat na videích, obvolávat. Áno, ak máte čas, kľudne sa tam prihláste, podľa mňa určite to bude dobre platená robota. Domlouvat prostě věci na natáčení, ale myslím si, že to je práce určitě pro někoho mladýho, kdo už teda dostudoval a chce se do něčeho pořádně pustit. No a pokud vás něco takového zaujalo, tak určitě běžte na odkaz dole v popisku, kde můžete vyplnit formulář a přihlásit se na tuto pozici. Já všechny osobně procházím a budu vybírat toho nejlepšího. No a teďka se teda už přesuneme do té části, kde já budu bydlet a co je na tomhle super, že já fakt jako vyjdu ze studia a rovnou tady mám vlastně vchodové dveře do svého, řekněme, bytu s tím, že jsou zamčený a je tady taková chytrá klika, která je doslova na otisk prstu. Když takhle zmáčknu, zablikne to, je to. Kam on má ešte aj kľúčku na Touch ID, či jak sa to volá, proste na otlačok prstu, ty vole, to je tak dobré. To aj ja ste ma domov. Zamčený a můžu jít dovnitř, jo? Můžete vidět, že to je i rozdělený těma podlahama, že prostě práce černá a tady to bydlení je prostě dřevěný, takže je to fakt jako super, je podle mě rozdělený. No jo, pojďme se tady podívat, jak to tady u mě vypadá. Ale první místnost, která tady je, bude vlastně pokoj pro hosty. Chci tady udělat vlastně pro kluky, když prostě po natáčení už budou unavení, nebo se jim chtít jezdit domů, tak se tady prostě budou moc vyspat. Původně jsem tady chtěl udělat asi vlastně vlastní gym, ale nakonec jsem se rozhodl, že bych radši jezdil do většího gymu, který prostě tam bude mít všechny stroje a tak dále, že tady nebudu zařizovat. Říkám, takže se můžu k tobě teda nastěhovat? Jo, kámo, ale už tě nepustím ven, nepustím, jenom budeš tady jenom sedět a točit. Takže jako budu něco jako tvůj editor, takový otrok? Ale něco takového.
Tak jo, jdeme rovnou do další místnosti a to už bude master bedroom. Tady vlastně, jak teďka stojíme, tak tady bude obrovská postel. Já jsem chtěl fakt jako velkou postel, ale velká bude odsuť až takhle, až někam sem. Tady uvidíme, kolik zbude místa, ale chtěl bych tady dát ještě nějakou skříň. Tady bude ještě takový malý stolek na nějaké odkládání věcí. No a tady z téhle celé části v ložnici bude poměrně dost jako velká šatna. Budu tam mít vyskladať. On má ešte aj takto ako keby ďalšiu takú mini miestnosť v master bedroom, či jak sa to volá. Proste, že za dverami má ešte takú úplne tajnú, tuto, keď ste videli pokecové videá, kde robí tajné miestnosti, tak tuto by to chcelo tak dať tam takú stenu, tam namurovať a tam spraviť takú skrytú miestnosť, to by nenašiel nikto. Věci, bude to mít, kámo, víš co, vyskanej Pockets merch, který si můžete pořídit na pockets.cz. Takže jako za mě je to hrozně praktický, že prostě stanu, převleču se, udělám asi třeba 10 kroků a už budu svýho setupu, můžu pracovat, nemusím někam ráno jezdit, proto jsem to chtěl mít všechno v jedné budově, protože mi to ušetří extrémně moc času. No a tohle už tady bude moje hlavní koupelna, je tady vlastně teda umyvadlo, záchod, tam je potom vzadu sprcha. Tady teďka se možná říkáte, k čemu je sakra tady ten prostor. To čo má za obrovskú kúpeľňu? Však to je väčšie jak moja izba. Tady jsou vlastně výbody na pračku a na sušičku, takže tady takhle budu naskládat na sobě pračka, sušička. Je tady dokonce i vana, já jsem v té vaně ještě ani neležel, kámo, jak se tam vejdu vlastně? Oh shit, kámo, ale to je actually dobrý. No jako trošku uší je teda. Tak budu mít ty do ruce takhle prostě. Ale jo, tak jako dobrý. No a tady je takový záchod prostě na sraní, no. To je to jasný, protože tady je doslova i na umývání No a teďka už se přesouváme do hlavní místnosti tohle bytu a tím je samozřejmě obyvací pokoj s kuchyní. Tahle místnost se mi fakt jako hrozně líbí. Už teďka, ta je vlastně skoro vybavená. Jediný co, tak tady vlastně chybí ještě to dělat gauč, dát tady televizi, protože tady vlastně byla předtím telka, takže tady dáme zase televizi. Tady bude taková chillovací zóna, ale jinak je to úplně celý vybavený. Fakt jako hrozně se mi to líbí. Je tady taková obrovská kuchyně, která se nám bude na content hrozně hodit. On má strašne peknú kuchyňu reálne. Ešte aj tuto RGB podsvietenie reálne fakt akože flex kuchyňa. A ešte aj tuto napravo ste asi videli, že tam mal tú chladničku, myslím, ešte aj s nejakými ďalšími skriňami, takže fakt akože dosť pekná kuchyňa. Protože tady budeme moc natáčet spoustu videí a hrozně se mi líbí, že tady je ten ostrůvek, kde prostě budeme moc, víš co, vařit, natáčet, jak vaříme a tak. Tuhle kuchyni využiju upřímně hlavně na natáčení, když už vařím, tak si spíš udělám nějaký vajíčka nebo nějaký prostě rychlé jídlo, protože se jako snažím jíst zdravě, ale zároveň nemám zase tolik času, takže se to snažím nějak prostě vybalancovat. Počkej, já to tady trošku jako rozdělím, takže tady půjdou kámo čínské polívky, hele, tady do mrazáku půjde mražená pizza, OK, super. Na to ta kuchyň jako bude stačit ještě nějakou dobu. Tady mám ještě kamna, takže v zimě nám nebude zima, můžu se tady zatopit tím. Hele, kluci se na tom udělat špekáčky, nebo ještě nevím, co s tím uděláme, ale jo, myslím si, že to je taky moc hezký. Tohle už je jídelní stůl, taky jsem s tím fakt jakože hrozně spokojený. Je to fakt jako krásný stůl, dřevěný, takový masivní, kámo. To už je dead. Už to je dead. Co se mi jako extrémně líbí, jsou ty židle, protože oni jsou... A viete, čo je ešte masívne? Low taper fade, ha. Dobre, to už bolo trápne. Akože, keď sa mám vyjadriť k tomu otáčet stolu, tak... Já neznám nikoho, kdo by měl prostě u jídelního stolu, kámo, otáčecí židle. Prostě přijdete... Točiace sa stoličky, bracho, tak to je flex, reálne pri jedálenskom stole mať točiace sa stoličky, tak to je flex. Vezmete si jídlo, takhle si můžete odsunout, sednout si, zasunout se. U toho, co jíš, tak si můžeš sednout, jak prostě potřebuješ. Je to fakt super. A ono to ani nevypadá, že ta židle se otáčí, že to jsou prostě takový ty normální dřevěné nožky. To nejsou takový ty kolečky, jak v kanclech. Kam já jsem ani nevěděl, že to existuje. No a ještě jsem si tady v kuchyni všiml jedné věci a to je to, že kam tady mám skrytý šuplík, jo? Teďka mám tady nějaký věci, nějaký alobaly, váhu na vaření a tak dále. Když máš tady tohle tlačítko, tak mi to normálně takhle vyjede. A kámo, tady je další skrytý šuplík. Skrytý šuflík v šuflíku, bracho, tak toto je top, to ti hovorím. Takže tam zatím nic nemám, ale kámo, tam skryju. No a pak je tady další celkem jako zajímavý šuplík. No a tenhle šuplík má takovýhle dřívka, jo. No já jsem jako chvilku přemýšlel nad tím, čemu jsou. No a oni se dají normálně odmontovat a to je jako takový organizér, jo, že to takhle můžeš vymontovat. A prostě můžeš si to zamontovat kdykoliv jinde v tom šuplíku. A můžeš tam potom třeba takhle dát žbán a ten žbán tam jako perfektně sedí a netřepe se, jo, v tom šuplíku. Jako zajímavý. No a teďka, co se mi taky hrozně líbí, že vlastně přímo takhle z obýváku, tak je tady vlastně vstup na verandu, takže takhle se dá prostě vejít rovnou na verandu. Ještě není úplně hotová, ještě se tady musí dodělat nějaký obklady a nějaký věci, veranda. Ale až to bude hotový, tak si tady představuju, že by tady mohlo být třeba nějaký grill nebo nějaký posezení a prostě by se tady dalo v létě chillovat, třeba zase když přijde rodina. Myslím si, že tady to bude úplně to místo v létě nejlepší, kde bychom to mohli uspořádat. Protože jsem tady přemýšlel nad tím, že se obloží nějak ty betonové cihly, aby to tady bylo takový jako hezčí, zatím je to tady jako trochu nedodělaný, jo, ta zahrada. Já si tady představuju něco takového, co právě teďka vidíte na... Tak reálne, ak sa mu tam toto podarí spraviť, tak to je fakt, ako Pockets bude šéf, keď sa mu, akože on je šéf už teraz, ale tak to bude šéf, keď sa mu toto podarí, lebo toto je fakt, že krásne, čo tu teraz ukázal jeho editor.
na obrázku, jo, editore, přidej to tam. Myslím si, že nějaký traviny a u toho tady nějaká výřivka, prostě nějaký grilování, vypadalo fakt dobře. Uvidíme, ale myslím si, že to bylo fakt dobrý. Taky si myslím, že tady na tomhle místě budeme točit ještě spoustu videí, takže se to taky můžete těšit. No, tak když jsem před tím domem, tak jsem ještě chtěl říct jako pár faktů o tomhle domě. Počítal jsem to a tenhle dům má dohromady 19 místností, jo. Já tady bydlím sám, ale na druhou stranu přes den tady se mnou je spoustu lidí. 19 miestností a býva tam sám. No, fúha, tak to je už toho dosť. A pracujeme tady prostě na kontentu. Není to, že bych tady měl 19 místností, jako by reálně stačilo nějaký 1 KKčko, 2 KKčko, ale prostě ten content to hodí, takže kvůli tomuhle jsem si tady tenhle dům hlavně vybral. No a myslím si, že hodně lidí si teďka bude říkat, že jsem to neměl dělat, že v 19 si prostě kupovat takovýhle obrovský barák, který má prostě 19 místností za 13 milionů, že to jako nezvládnu. Kámo, to, že nikdo nechápe tvůj nápad, neznamená, že nic skvělej, takže Určite súhlasím, akože keď na to má proste finančné prostriedky a má proste aj do budúcnosti nejaké plány, tak určite podľa mňa to nebola zlá investícia. Takže to je môj osobný názor, čiže podľa mňa urobil dobre, lebo kúpil dom, kde môže natáčať viacej videí a tým, jak bude natáčať viacej videí, tak tým pádom asi bude aj viacej akože mať viac finančných prostriedkov, takže za mňa to bola už dobrá investícia. myslím si, že zatím jde všechno podle plánu, už se tady plánujou nějaký jako fakt dobrý videa, takže ještě uvidíme. No a tady už se přesouváme do druhé předsíně, protože tenhle dům má vlastně 2 vchody. Nevím, proč vám to říkáme, kdybyste mě tady měli vykrádat. Neskoušíte mě vykrást, mám tady všude kamery. Půjdete do vězení, kámo, nedělejte to. Fakt, nejezděte ke mně domů. Určitě se s váma nevyfotím, nebudu rád, jestli mi tady budete lozit po soukromém pozemku, tak prostě budu to nějak řešit. Tam by se to asi taky nelíbilo. Co je vlastně na tomhle vchodu super je to, že je to vlastně vchod přímo do bytu. Můžete vidět i podle podlahy, že vlastně to, kde je dřevo, tak je vlastně ta bytová část, tak je ta kancelářská, řekněme. Ale vchod přímo do bytu se určitě hodí, protože myslím si, že když bych někoho pozval k sobě domů na návštěvu, tak to určitě působí líp, než kdyby procházeli celou tou halou, skladama a tak dále. Takhle prostě přijdou normálně do bytu a působí to mnohem přirozeněji. A je super, že i tady v téhle předsíně je spoustu místa. Takže jsem si tady dal tyhle 2 fakt jako velký botníky. Nemyslím si, že to je dělaný jako botník, ale mně přišlo jako super nápad tím, že mám rád boty a prostě baví mě to, že bych se tady takhle mohl jako vystavit a v každém tady tom čtverci vlastně budou jedny boty a jo, myslím si, že to je fakt super. Pojďme se přesunu dál. Tak jo, vítejte v mojí garáži, takhle to tady vypadá a tohle je vlastně krytý stání, ale potom ta garáž pokračuje tady vlastně dozadu. No a tady vzadu už je potom ta samotná garáž, takže se tady vlastně vezou 2 auta, no ale 2 parkovací auta vlastně pro celý tady tohle studio by úplně nestačily, protože když na natáčení přijdou kluci nebo kdokoliv jiný, tak už by to začal být problém, tak je super, že vlastně na svém pozemku mám takový menší parkoviště, kde je asi 15 parkovacích. Mať na pozemku 15 parkovacích miest, no nevie to, čo si tam chce otvoriť. Platené parkovisko? Čo? Míst. Myslím si, že tady můžu dělat jako fakt velký projekt. Pojďme se rovnou podívat do garáže. OK, velký reveal. Jak vypadá pokecová garáž, kámo. Asi nic moc nevidíte, nevadí. Kámo, ta je velká. To je velká garáž, jak svině, kámo. WTF? Ale jsem z ní taky, kámo, hrozně spokojený, protože tady to je hrozně prostorný. Totiž tady mi i vlastně nechal předchozí majitel stůl. Tady si můžu dát nějaký workbench, že tady můžu mít šrobováky, tak uvidíme, jak to ještě dopadne. A tady je, kámo, potom technická místnost. Tím, že tady mám vlastní studnu, tak tady mám potom čištění vody, takže tady z jedné trubky se vlastně čerpá ta voda, pak se tady čistí přes tyhle filtry. Takže jsem tady v tomhle takhle soběstačnej. Ještě tady jedu nějaký elektrický panely a budu úplně se můžu odříznout od světa. Tady jsou barely s vodou, ale v tomhle se já tolik nevyznám, bro. Takhle už to vypadá, když jsou teďka obě auta zaparkovaný. Pojďme si otevřít garáž. OK. Takže jedno auto, druhý auto, to je GTA garáž. No jo, takhle to teda vypadá. Myslím si, že jako garáž to stačí. Tak ještě takhle na závěr bychom chtěl poděkovat, že jste mi za těch posledních pár let, kámo, naprosto změnili život. Já se jako pamatuju, jak jsem měl v těch 15 prostě ty nějaký své plány, nějaký své sny a vlastně jako ani jsem nečekal, že to půjde tak dobře, kámo. To je crazy. Úplně mi to hitlo, že je to vlastně moje, tady tohle místo. Takže jako za to fakt extrémně moc děkuji za tu podporu, že vás to baví, to, co pro vás tvořím, snažím se, dávám do toho úplně všechno, ale už je to se po půlnoci, kámo, takže už půjdu spát. Čau a dávajte odběr. OK, tak teda dobrú noc. Pokec a toto bol Pokecov dom za 13 miliónov korún, ktorý si kúpil v 19 rokoch a koho chcete vidieť ako ďalšieho, tak mi to určite napíšte do komentárov. A ak sa vám toto video a reakcia moja na Pokecov dom páčila, tak určite nezabudnite dať like a odber, aby som vedel, že sa vám takéto podobné videá budú páčiť. Čauko, čauko.